Dámy a pánové, kamarádi a všichni vy, kteří máte rádi dobré jídlo a pití, opět vás vítáme v kavárně Ad Astra. Dneska tu opět vaří foodbloger, i když nevím, jestli by se dalo říct foodbloger, Ondřej Slanina z Partičky, kluci v akci, tak to říkám dobře. Jsme dneska v kavárně Ad Astra. Ahoj Ondro, víc lidí se mě ptalo, jestli Ondra Slanina je tvoje pravý jméno. Jo. Fakt? Ale jako takhle, že se na to ptají taky lidi, ale je to skutečně moje originální, původní, prapůvodní jméno. Který teda rozhodlo, že budeš vařit? To ne, to nerozhodlo, ale jako tak, jako dneska se na to dívám, takže se to celkem hodí, ale jako nikdy jsem to takhle nevnímal. Ten kuchař na mě tak jako vyšel, jako a jsem rád, mě to baví. Jak dlouho vlastně vaříš? Když to vemu, tak jak dlouho vařím, jako vařím, od takových, já nevím, 7, no, takže 25, no. Všichni tě znají, předpokládám, z pořadu Kluci v akci, kde ano. Máš ještě teda svého kolegu. Jak jste se dali dokupy? My se známe jako daleko díl, než jsme spolu v tom pořadu. Soukromá produkční agentura chtěla natočit nějaký televizní pořad o vaření ve stylu Jamieho Olivera a hledali vlastně kuchaře. A my jsme oba dva postoupili do nějakého druhého kola, a kde jsme úplně čistě náhodou spolu vařili v jeden moment. No a tím, jak jsme se znali už ze dřívějška, tak jsme si spolu povídali a vlastně to rozhodlo to, že jsme tam byli nakonec dva, nebo do dneška tam jsme dva. Dělat to jako v jednom člověku, to musí být významně těžší. Díky, hejte se, já dělám youtubera sám, je to fakt těžký, jako jo. Potřeboval bych sobě nějakýho parťáka, kdybyste chtěli, děkuji, že jsi mě nadhodil. Ne, tak zase na druhou stranu má to tu nevýhodu, že se musíš dělit o honorář, jo. Jo, to je zase pravda, já hraju jako písnička, mimochodem tady hraju, tak přijďte samozřejmě, když budeš chtít, přijď taky, hraju docela dobře. No ale pojďme dneska k tomu vaření, ano. Co jste si přichystali? Říkáš správně přichystali, protože je zatím práce celého týmu. Respektive v dnešním případě je to můj kolega Zdeněk Jánský, což je můj šéf kuchař mý restaurace. A vlastně hosti ochutnají kachní paštiku s brusinkovou omáčkou. Na tom bude takový chips z domácího kmínového chleba, polníčkový salát. No a paštika je tady. Musím říct, že mám docela hlad, že jsem dneska nějak nestíhal oběd, takže se těším na večeři a tento předchod přijde vhod a už tam lítají nějaký lítající talíře za mnou. No a teď nás čeká polívka, která teda bude dýňová, velmi jednoduchá, s jemnou takovou chutí zázvoru a s dýňovým semínkem a s dýňovým olejem, protože dýňový olej, kromě toho, že mě třeba osobně strašně chutná, tak dýňový olej je jeden z nejzdravějších olejů vůbec. Dá se běžně koupit? Dá. Všechny věci vlastně, které dneska používáme, i ty suroviny, tak se dají úplně bez problémů koupit. Cítím vůni jižních svahů. Prosvíceno sluncem. Poctivě nazbíráno. A ručně uvařeno. Polívka, ve které doufám, že bude nějaká slanina. A není, ale jsou tam slunečnicový semínka. Ne, je to výborný. Moc dobrý. Samozřejmě v zimě je sezóna těch dýní a věcí, které jsme na to menu použili. Mám rád strašně ryby a prakticky jako z 90% nic jiného nejím, takže proto jsme zvolili i třeba candáta. Co se týče toho hlavního jídla vlastně, tak to je candát, který je trošičku s netradiční úpravou, protože má takovou makovou krustu. Já se přiznám, že já mák vlastně nemám moc rád, když si vemu to z hlediska moučníků, ale mě ten nemletej mák hrozně chutná a na té rybě je to zvláštní chuť. Takže mák, pak je tam omáčka, která je jedna z mých nejoblíbenějších, což je máslová omáčka. A dýňový pyré, zase to stejně jako ty polívky, je to prostě věc, která je v tuhle chvíli v sezóně. Takže to je tohleto. A potom ještě kapustičky, protože růžičková kapusta, neboli bruselská kapusta, je taková poměrně opomíná zelenina, ji mám strašně rád. A je s šafránovým máslem, takže jídlo, který jako, myslím si, že tam si každý najde jako
zajímavý netradiční spojení chutí. A máme tu závěr, tedy špička ledovce. Říká se to, jako, že by to mělo být tak, že to menu má gradovat. Takže máme tvarohovej řez, což je vlastně Míša řez, což je můj oblíbený mouční. No a k tomu je takovej salát z karamelizovaných jablek a omáčka z lesního, teda omáčka, zmrzlina z lesního ovoce. Jako jsou to jednoduché věci, nic složitýho, ale zase je to v návaznosti na to, že já mám rád jako jednoduché spojení chutí, nic komplikovaného, aby ten zákazník, který si to dá, věděl, co ten daný moment je. Přátelé, mám to za sebou. Bylo to jako vždycky epesní, výborný, moc mi to chutnalo. Obzvlášť teda ryba. Měl jsem teda asi 4 kosti, který jsem naštěstí jako nespolk. Protože to je, kosti se docela bojím, proto nemám rád ty ryby. Kapra třeba nejím jako skoro vůbec. Ale ty, jakmile jsem zlikvidoval ty 4 kostičky, tak jsem si už fakt jako pochutnal a ten mák byl fakt zajímavý. Jo, ano. Ale já jsem prostě rád, ale zrovna, když mluvíš o těch kostech, tak já jsem zrovna dneska byl na obědě a poprvé v životě se mi stalo, že jsem si zapíchl rybí kost do krku, ale nebylo to hluboko a přijel jsem do práce a počul jsem si kuchařskou pinzetu a normálně jsem si u zrcadla tu kost vytáhl. Jako. A kluci říkali, no vidíš, normálně by lidi řvali, jeli na pohotovost a já jsem si s iPhonem posvítil pinzetu a vytáhl jsem kost a bylo to. Ne? Přátelé, takže máme tady návod na YouTube, jak v případě, že umíráte s kostí v krku, tak vám Ondra ještě jednou vysvětlí, jak se to prostě dělá. Jo? Musíte mít teda iPhone, to je důležitý. Jako, jo? No, lampička, že jo? No, jasně, dělám si zdravdu. To dále, iPhone je dobrá lampička, že jo? iPhone nebo lampičku a posvítíte si do krku, vemete si pinzetu, jakoukoliv. Ale nemusí to být, máme takovou kuchařskou, jakou tenkou, jako, jo? Ale i může být samozřejmě důležité, aby byla tenká a dlouhá. Jo? A to my máme. Že vlastně jsi v Adastře, nebo jak jsi se sem dostal, jak, co tě motivuje podporovat kavárnu Adastře? Ale je to jako, je to zajímavý příběh, jo, protože já jsem byl jednou na akci, kterou pořádala Česká televize. Byly tam různé organizace a mimochodem tam byla právě i organizace Zajíček na koni. A byla tam Lenka Bejčková, která má výbornou funkci. A pak mě Lenka oslovila s tím, jestli nechci tady jako udělat nějaký večer, že já jsem tady byl už na nějaký oslavě narozenin. Tak jsem si říkal, když oslavili ten jeden rok, tak aby oslavili třeba i ten druhý. Na to se můžete právě podívat, já vám sem dám link, takže tady si klikněte a můžete se podívat na narozeniny Zajíčka na koni neboli kavárny Adastry. Přesně tak a no tak jsem tady udělal jako degustační večer, protože proč ne, jako, že jo, tak když ty lidi budou chtít přijít a dát si jídlo a může celá ta věc podpořit tenhle ten projekt, tak já budu jedině rád. Přijde mi to jako sympatický, no. Já ti moc děkuju, jsem rád, že jsem se mohl s tebou seznámit. Zdraví vás Dušané tu jako doma a zase příští měsíc se tady pravděpodobně uvidíme s nějakým food blogerem a přijďte, zarezervujte si tady na té doméně, zarezervujte si stupenku, nebo jak se tomu říká, že sem prostě můžete jít, protože dneska bylo třeba úplně nabito a už bohužel se sem někteří nevešli. Mějte se krásně, ahoj!